pražských S je v Česku vždycky ten největší zápas sezóny, ale my si dneska zkusíme, jak by se těmhle dvěma týmům dařilo v anglický Premier League. Já si pro dnešní challenge vybírám Slavii Praha, kdežto Mixako jako Spartan bude mít svou Spartičku. Tyto kluby přebereme na 5 sezon a uvidíme, kdo získá víc bodů a kdo bude úspěšnějším manažerem těchto pražských velkoklubů. Takhle bude vypadat dnešní bodování. Jak můžete vidět, například za výhru anglický Premier League dostaneme rovnou plus 12 bodů, ale pokud náhodou sestoupíme, čeká nás minus 10. Kdyby Sparta nebo Slavie dneska vyhráli Ligu mistrů pod naším vedením, je to rovnou plus 15 bodů a dalších plus 5 bodů můžeme získat třeba za to, že nějaký z našich hráčů vyhraje zlatý míč. Máme tady ale i minusový body. Pokud například sestoupíme do druhé anglické ligy a v následující sezóně nedokážeme postoupit zpátky do Premier League, je to rovnou minus 20 bodů. Pak je tady ale absolutní konec, hoši. A když říkám, že absolutní, tak pokud někdo z nás sestoupí do třetí fucking anglické ligy, má minus 900 bodů. Takže konec videa, prostě konec. Jakože reálně konec, ty vole. Zajímavá cesta, jak získat nějaký body, je taky pomocí původních hráčů, který momentálně máme v kádru na první sezónu. Pokud alespoň 3 budou v základu v poslední pátý sezóně, dostaneme za to plus 10 bodů. Slavia ve výchozím rozestavení hraje na 3 obránce, což mě vůbec nevyhovuje a absolutně si nedokážu představit, že by na tu formaci hrál. Máme tady docela dost hroťáků. Van Buren má už 30 let, Jurečka Bráško taky není nejmladší z 29. Je tady ale Mojmír Chytil, který ve 24 podle mě by dokázal jít na 80 rating, takže já změním formaci na jednoho Hrota a právě budu se snažit stavět okolo Chytila v útoku, anebo třeba okolo takového Juráska na LKčku, který má pouhých 19 let. Uvidíme, co s toho bude. Každopádně je tady potřeba hodně změn. Doufám, že u Sparty taky. Kamaráde, jako já budu asi hrát na 3 stopery, ty jsi to tam zamítnul, ale já půjdu jakoby na 5 backů. Já půjdu na krajní obránce Zelený Preciado, to se mi velmi líbí. No a stopeři Krejčí, Serence, Vidík, na lavice ještě Panák, ale musím říct, že jako ten tým je dobrý, kámo, je tady Birmančevič, je tady Harastin, takže křídla máme obsazený. Kuchta, nevím, jestli úplně bude jako fantastický, ale už má 76, což je určitě pozitivní, takže uvidíme, nějakým způsobem se s tím poradíme a doufám, že tenhle tým bude fungovat. Máme tady třeba i Karabce nebo Ševčíka jako dva mladý talenty. Mě vedení docela štědře nadělilo, protože mám rozpočet 35 milionů eur, kdežto Spartička Mixaka má pouhých 25 milionů, takže mírnou výhodu do začátku tady mám, aspoň v těch 10 milionech, popravdě, ty vole, takže okradli normálně, Dan Třetínský nesype, ty vole, ano, no, jsme děkuju, v prděli, Číňani ještě tady něco malinko utrousili, než odešli, no. No a mě už tady chodí první nabídky na přestupy. Lukáš Hrastin by mohl zamířit do Janova, ale kámo, tohle je hráč, na kterým já chci stavět, takže dám zablokovat nabídky, ale pozor, hoši, Honza Mejder do Burnley, ty vole, no, Honzo, jako sorry, kámo, ale bohužel tě nepotřebujeme, takže jdeme jednat o tomhle přestupu. Nakonec jsme se s Burnley domluvili a tak první hráč, který opouští náš klub, je Honza Mejder. Jako omlouvám se, kámo, tohle je mi reálně líto, protože já mám Honzu fakt rád, ale není pro něj místo, kámo. Dneska máme deficit 10 milionů na Slávy v rozpočtu, musíme někde ty prachy nazbírat a Honza Mejder se prostě nabízel. 1,85 milionů eur, to je jako na druhou stranu celá pálka za Mejdra, který se tak s náma rovnou loučí. Já nevěřím reálně polovině kádru, že dokážou hrát Premier League, takže všechny tyto hráče, které vidíte před sebou, jsem umístil na přestupovou listinu a budu doufat, že se mě všechny podaří prodat. A jen by vás chtěl informovat, že se mě podařilo prodat skoro všechny, které jsem chtěl, skoro říkám. A mám celkem 78 milionů eur, což je částka, za které jde koupit zajímavé posilky, hoši. Takže rozhodně bych to viděl na nějaké krajní obránce. To si myslím, že momentálně hoří naprosto nejvíc. 69 ratingy to tady nechcem a to na Premier League podle mě vůbec nemá. Já už tady mám svoji první oficiální posilu. Tou se stává, myslím, že se jmenuje Bove, ten hráč Buff. Nevím, jak se to čte, kámo. Bove mu budu říkat třeba. Každopádně je to italský záložník, který jsme koupili za necelých 13 milionů euro. Má 74 rating, což jako není špatný, ale hlavně je mu teprve 21 a má extrémní potenciál, asi 86, takže si od něj slibuju hlavně přínos do budoucna. Každopádně určitě se objeví v základní jedenáctce pro první sezónu. Naše první posila je tady. Já nezůstávám vůbec pozadu a taktéž mám první posilu. Je to pravý obránce za bezmála 33 milionů eur. Takže
docela veliká částka a je to Gertruida. Má pouhých 20 let, ale 80 ratingoši, takže ten se vyšvihne do nadpozemských rozměrů. Do středu obrany se mi líbí tady Alex Baena. Je to střední záložník, který dokonce dokáže hrát na hrotu. Má pouhých 22 let, 77 rating, takže okamžitě vylepšil našu zálohu a věřím v to, že Španěl s 22 let, ten půjde nahoru. Má hodnotu 17 míčů, já jdu do toho, když ho koupím do 25, budu naprosto spokojený. Ke mně do kanceláře mezi tím přichází velká, ale opravdu velká potenciální posila. Rasmus Højlund, dánský hrotový útočník Manchester United, by se mohl stát naším hroťákem. Možná prodal jsem skoro celý tým, reálně u mě nezbylo skoro jako vůbec nic, co týče hráčů, který jsem měl až doteď, kromě základní sestavy. No a Rasmus Højlund by mohl nahradit Kuchtu na hrotu, protože přece jenom je mu 20 let, má 77 rating a dokážu si představit, že právě Rasmus by se mohl stát naší novou hlavní hvězdou, ale problém bude jeho pladoši, protože on má 77 tisíc, já mu zkusím nabídnout 50 a bonus 200 a doufám, že tohle Rasmus přijme, což se no úplně nestalo, ale myslím si, že se tady nějak domluvíme. Myslím si, že se domluvíme, 62 tisíc plat nakonec není zase taková katastrofa a Rasmus Højlund se stává naší druhou posilou a tahle je teda o dost větší než ta minulá, stál nás skoro 30 milionů eur a teď musíme prodat Kuchtu, abychom ho neměli zbytečně na lavičce. Bohužel ten přestup nevyšel, protože já blbec se mu nabídl malou smlouvu. Takže jsem zaprosil do Francie a je tady nějaký Enzo Lefe. 23 let, 77 rating, to o něco horší než ten náš minulý výběr, co jsme měli. Já jdu pro něho, tentokrát to musí být. A tady to nevyšlo taky, plat je urážlivý, hej, tak jako co si myslíš, že kámo půjde do Slávie a já mu budu dávat 100 000 eur týdně, nebo co jako? Opět druhý, kámo, druhý střední záložník a opět nemáme, podívej, zase jsme se rozhádali tady s agentama, ti agenti to jsou zlo fotbalové společnosti. Já jsem si tady mezi tím pořídil novýho golmana, tím se stává brankář Brightonu Verbruggen, ne, tuží, jak se čte, kámo, prostě Max Verstappen, ty vole, kupujeme ho tady F1 Red Bull, ty vole, jedeme, kámo, každopádně, nový golman pro nás, vyměnili jsme ho za Petra Vindala plus 10 milionů eur, za mě dobrá cena, no a Vindal byl starší a měl horší rating, takže absolutně skvělá dohoda, i vedení nám dalo Ačko, jsem spoko. Do třetí se všeho dobrého přichází tento záložník, který omluvte, já nevím, jak se jmenuje už, já už jsem byl normálně tak naštvaný, já jsem byl tak nasraný, vole, že do té Slávy nikdo nechce přestoupit, že jsem prostě vzal nějakého týpka, hoši, já vám říkám, že s ním uděláme Ballon d'Or a jeho jméno je Azedine Ounahy, bráško. Azedine je fejkový Zidane, hoši, Azedine normálně, dostáváme stylové C-čko, zaplatili jsme za toto týpečka 19 milionů eur a má 77 rating. Vítej ve Slavii Praha, bráško. Já tady mezi tím domlouvám Ivana Fresnedu, tenhle ten španělský pravý obránce má velký potenciál, momentálně mu teprve 18, má 72 a já ho vyměním za Preciada, který jsem si upřímně chtěl nechat, protože ho mám rád v realitě, no ale na druhou stranu musíme tady myslet ekonomicky a sportovně. Už já jsem Tomáš Rosický zrození verze 2 bratře a tak to tady budu prostě šéfovat. Fresneru jsme koupili za právě Preciada a k němu nějaký 4 miliony necelý, nebo možná 3 dokonce jenom, takže za mě tohle je skvělý obchod a Fresneda se stává naším novým pravým obráncem. Mladší než Preciado a má i vyšší rating. Já mezi tím jsem prodal ještě Ševčíka a další týpečky a máme 25 milionů eur a to bych investoval do ještě nějakého nového útočníka, protože přece jen Sakoma Højlunda se mě zdá, že kupoval, že ano. A máme toho chytila a já si myslím, že jako Højlund je asi o něco lepší než Mojmír, takže asi se po někom podívám. Francouzský stoper Joro přichází k nám do Sparty. Hoši, udělal jsem trošku chybu. Já jsem omylem prodal Filipa Panáka a pak jsem zjistil, že jsem ho měl v základní sestavě, takže Panák odchází do Evertonu za 7 milionů eur. No a přichází k nám mladík Joro, který mu je teprve 17 let, no a má 73 rating za 4 miliony, ale je tam 17% podíl z dalšího prodeje, takže nesmí ho prodat, jinak o téměř pětinu přijdeme. A Slavia Praha hlásí svou poslední přestupovou novinku a tím je tento mladíčký fotbalový hroťák s jménem Mofi, hoši. Přestoupuje z Francie za zbytek, za nějakých 20-18 milionů eur, konkrétně z Nice.
Tyžány odchází 17 milionů doplatek, ale máme Hroťáka, který má krásných 77 rating a 91 rychlosti, takže schytila se momentálně stává pouze náhradník a ten rating, bráško, na Premier League prostě momentálně vůbec nemá. Nechci urazit, ale tak to je. Můj tým na první sezónu je dokončený, já strašně si přeju, aby jsme zvládli se udržet v té Premier League, ale obávám se, že to nepůjde. Nové posily, Mofy na hrotu, Ounahy ve středu zálohy a Gertruida na POčko. Potom jsou tady pozice třeba Eločko nebo Ezočko, které jsou velmi pofiderní, ale uvidíme. Nejsilnější naší článek našeho týmu je rozhodně střed zálohy, hoši. To je fakt nádhera. Ti borci jsou mladí, všichni mají do 25 let. Máme ještě na hostování SOZ-ko, které kdykoliv můžeme stáhnout, které má 75 rating. Hoši, já jsem s tím týmem jakž tak spokojený. Příští sezónu rozhodně potřebujeme nakoupit nové posily. Dámy a pánové, můj tým vypadá taky velmi dobře a myslím si, že jako kámo ani se nemůžu stěžovat vlastně na žádnou pozici, ale je tady jeden problém. Máme totiž podmínku, že pokud za jeden rok podepíšete 4 a víc hráčů, máte minus 3 body, takže jsem si je rovnou připsal, protože hoši, máme tady trošičku víc posil než 4. Rasmus Højlund je to první, na hrotu útoku máme tady Chávese, který jsem podepsal jako volný hráče, 80 rating, kámo, takže ten mi extrémně pomůže. No a je tady i Joro, stoper francouzský, který jsme podepsali 17 lety teprve, nahradil Filipa Panáka, přišel i Alvarez jakožto volný hráč na pravýho beka, doleva jsme podepsali Merlina 73, no a v bráně pak Verbruggen 75, plus na lavici ještě přišel Romo jako volný hráč a máme tady samozřejmě nějaký hráče z juniorky a tak ty se jako nepočítaj, ale nová posila je určitě Romo, určitě Verbruggen, Joro, Alvarez, Merlin, Chávese a Højlund, takže 7 nových fotbalistů pro Spartu a já doufám, že jí to pomůže, aby jsme se udrželi v anglický Premier League. 19 zápasů je za náma, to znamená polovina sezóny a moje Slavia je na 13. místě s 21 body. Já jsem spokojený, čekal jsem to daleko horší, ale není konec. Jak je na tom Sako? Kámo, mám taky 21 bodů, ale jsem až 15. ty vole, takže tohle je trošičku tady nefér, ty vole, jako mám to těžší, jako měl jsem méně peněz, ty vole, a ještě tady, hochu, tvoje Premier League je nějaká lehčí, to se mi vůbec nelíbí. Můj nejlepší střelec je zatím Lukáš Provod, což jsem trošku nečekal a naše nová akvizice, Terem Mofy na hrotu, má pouze 6 gólů a žádnou asistenci. Provod má 7+6 Premier League, fakt krásná bilance a pak je tady, bráško, ještě třeba Jurásek chytili, jo, jako nám tady docela dost střelců, takže já jsem s nějakým způsobem asi spokojený s výkonem a doufám, že Sako tam nemá žádného dobrého střelce. U mě je to Lukáš Hrastin, kamaráde, 11+2, jako musím říct, s tím jsem spokojený. Olatunji má 5 gólů a to ani nehraje, ok, tak to nechápu. A třetí nejlepší střelec je LK37 ze stopera, no tak to je celkem bizár, kámo, 3 góly. Chávese má 2+5, jinak záloha, s tím jsem spokojený. Kuchta 2 góly a kámo, kde je kurva Rasmus Højlund a proč nehraje do prdele? Højlund 3 zápasy 0+0, kámo! Moje nejdražší posila, ty vole, a ten týpek ani nehraje, no tak mě je oficiálně zlé. Mně se v zimním přestupáku podařilo prodat Holeše za nějakých 10 milionů eur do Lipska, podívejte, už odchází ze zázemí Slávie a máme aspoň 10 milionů, za které asi úplně nekoupím novou posilu, ale mám aspoň na prodloužení smluv, takže paráda a poslední prodej této sezóny nejspíš ukončen. Ode mě odchází Jan Kuchta za 20,7 milionů, kámo, oni vykoupili jeho přes výstupní klauzuly, no a pro mě ideální, hoši, protože máme Højlunda, máme Olatunjiho a teď k tomu ještě 20 míčů, abychom někoho dokoupili. Díky tomu se mi podařilo udělat poslední přestup. Nevím, jestli jsem z něho úplně nadšený, hoši, protože jsem prodal Jora, který přišel v létě, francouzský 18-letý stoper nás tak opouští, no a právě místo něho a ještě nějakých desítek pár milionů eur, který jsme měli v rozpočtu, přichází Matthew Tiaf. Doufám, že to čtu dobře, pravděpodobně ne, kámo, je to nějaký německý stoper z AC Milan, jako já ho znám, ale nikdy jsem ho snad v kariéře nekoupil, takže dneska je to poprvý Tiaf, Tiou, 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 nevím, jak se to čte, kámo, nemám tušení, bratře, každopádně ve spartianském dresu mu to docela sluší. 37 kol je za námi, zbývá poslední zápas Premier League v první sezóně a já jsem na stylovém 12. místě, hoši. Zatím máme 41 bodů a vypadá to, že bychom to mohli i udržet, kámo, na první sezónu Slávie v Premier League. Kámo, já jsem taky 12. ale mám 48 bodů, ty vole. Kámo, dobře, no tak to mě poser, hochu. Jak kdybych byl u tebe v tabulce, tak jsem tam pomalu první, teda co? Každopádně, ty vole, no, Chelsea 10. jinak, takže je to realistický tato hra, teda kdyby. Každopádně, no, 48 bodů můžeme nahlídnout na 9. místo ještě.
ale realisticky taky můžeme spadnout na 13. Takže uvidíme, jak to dopadne, ty vole. Ale sere mě, že tam máš míň bodů a jsi na stejném místě. Jako, kdybych měl 48 bodů jak ty, tak se posunu pouze na 11. příčku. Takže jako o jedno místo. Takže jako Fulham má totiž 58 na 10. příčce, takže na to nemáme nikdo ani, no. Takže tak, no. Teď si ale pojďme srovnat naše základní 11. Kdo na tom vlastně je líp, co se týče ratingu? Kamaráde, já mám v bráně 76 Verbruggena, co ty? Já mám Mandouze 75 pouze. Ano, vedu 1-0, takže tady aspoň pozitivní. Napravo Alvarez u mě, 76. U mě Gertruida 83, nová posila, takže tady jako tak vedu. Tady jsi převálcoval, ty vole, tady OK. Vítík 76 na stoperu. No, já tu mám napravo Siniana 71 pouze. Tak, to je pohodička pro mě, let's go. Pak je tady ten Tiaf 78. Já mám Ogbu a 77, takže tady opět sbíráš bodíčky, no. Těsně. LK 37, 79 dokonce už. Já mám na levém bekovi 71 Dumitrescu. Easy. Merlin 74 pak, tady asi prohraju. To má jaká pozice u tebe? LVB, prosím pěkně. No, tak já takovou pozici nemám, takže použiju LK. A to je Jurásek 76. A, takže jsi tady, vole, tak jsi trošku počítoval. Dobře. Jdeme do zálohy u mě, teda Chavez 80. Ounahy 79. Ano, ty vole, to je bod pro mě. Kairinen 77 u mě. Dorli 79. Dobře ty. Birmančevi 76 má u mě, takže tady bych mohl možná. Zafejry 77. A 5-4, ty vole, je to těsný. Rasmus Højlund 78. Mofy na hrotu 80. Ne, 5-5, takže rozhoduje poslední hráč o tom, kdo má lepší tým hoši a vy už víte, jak to dopadne. Haraslín 77. Provod 75. Yes, ty vole. Let's go, takže nakonec hodně těsně mám lepší tým já, ale je to dost vyrovnaný a ty tam máš jako hráče, který mají dost nad 80, to mě zatím chybí, ty vole, no, jako zatím ta Slávě bych řekl, že možná i ten tým máš lepší než já, ale uvidíme, jak to dopadne v tom posledním kole, jdeme si ho odsimulovat, pojď na to, ty vole, já hraju s Chelsea, ze který jsem si dělal prdel, no, takže já kámo nevím, Chelsea, vole, no, logicky, tak jdeme na to, tak jdeme na to, poslední zápas a je tam remíza. Remíza taky, já mám 2-2. Já 1-1, ty vole, Birma dal golíček, Mudrik 69. No a teď je otázka, jak teda dopadnou ty tabulky, že? Protože tam ty místa rozhodují o bodech, takže se na to rovnou pojďme podívat, kdo tam jak skončí a já jsem udržel 12. příčku, co ty? A já jsem udržel taky 12. příčku, takže první sezóna dopadla úplně totožně v umístění, což je kámo. Zajímavé, za mě minimálně zajímavé. Haraslín u mě nejlepším střelcem sezóny, 15+6, za ním byl pak Birma 9+7, takže moje dvě křídla spartanský fungovaly. Rasmus Højlund 16 zápasů, 7+0, no, čekal jsem od něj trošku víc, to takový Olatunji 6 gólů mě dost překvapil, Ladislav Krejčí pak 4 branky, Vitík třeba dal 3, no a Chávez 3+7, takže jako nejsem nespokojený, ale mohlo to být určitě lepší, jenom jeden hráč dal víc než 10 gólů v sezóně. Co u tebe? No, já hraju na 3 útočníky celkem a každý z nich dal více než 10 gólů. Ty vole. Mofy na hrotu 16 gólů, provod napravo 12+10, podotýkám Premier Ligoši a na levém křídle Jurásek 10+3. Já jako útok na to, že hrám Premier League, tak tady mám prostě naprosto gólový a chytil z lavky za 14 zápasů, dokázal se trefit 5x, což je taky úctyhodná bilance. Hoši, tady je na mé straně velké překvapení, že ten Mofy funguje v té Premier League. Po první sezóně tedy zatím prohrává, mám minus 5 bodů bohužel, no a Guru má minus 2, takže dva. Zatím jsem na tom trošičku hůř, co si budem, nepolídal jsem ty přestupy, ale hoši, ona se to vrátí, teď mám, vole, lepší tým, kámo, máme tam potenciál, máme tam mladý fotbalisty, ochu, tohle bude fungovat, ale musíme si na to počkat, jdeme na druhou sezónu. A já bych chtěl ještě dodat, že oba dva jsme v mínusu, což taky není úplně pozitivní, jako, ne, jako ale... na bankovním účtu, no, přesně, teda ano. Co? Ve druhé sezóně jsem dostal 55 milionů eur, což je částka, která se mi líbí, a já jednoznačně potřebuju nového středního obránce, protože tady to prostě hoří, je tady Vlček, který má sice 23 let, ale 73 rating, to je prostě strašně málo, takže já jdu investovat do nové obrany. Já už jsem ale domluvil první přestup druhé sezóny, podívejte, všichni si podávají ruce, protože přichází nový střední obránce.
obránce Per Schurz. Tento týpeček, bráško, má nedávno 20 let. Už mám 22 nebo 23, to jsem řekl hovadinu, že? Ježiši, teď jsem se do toho dobře zamotal. OK, musím se z toho vymotat, protože přichází Per Schurz za 32 milionů eur z Turína. Tento borec má 80 rating oši a 24 let, 191 cm, 85 kg. Ano, slyšíte dobře, 85 kg na váze, říkám to proto, protože z tohoto týpečka je nový Virgil van Dijk ve Slávy Praha. Mně se vrátil Ondřej Linger z hostování. Tento 25-letý záložníček má 77 rating a já jsem ho předělával na pravé křídlo. A má už předělávku na pravé křídlo. To znamená, že jeho staty jsou nádherné. Já mu rovnou dám trénink křídelní měnící pozici a napravo hrával Provod, který je momentálně na prodej. No a Provod už je v Evertonu. Podívejte na jeho dres. Dostal jsem za něj 11 míčů. Mám na přestup ještě 37 milionů, což je pěkná částka, jako, nebudu vám lhát. Hoši, já jsem prodal neskutečný množství hráčů. Nakonec odešel třeba Bove, který jsme podepsali v minulém létě, italský střední záložník za skoro 50 milionů eur. Já jsem ho poslal na hostování, takže on ani nehrál u nás. Trošku se vylepšil, prodal jsem ho za mega zisk, takže dobrý biznis. No a proto si můžeme dovolit takovouhle obrovskou posilu. Hoši, přichází Ferran Torres z Barcelony. To je trošičku nerealistický. Na pravém křídle ve Spartě bude hrát, ale hrajeme Premier League, hoši, a musíme prostě kupovat hráče, který na to mají. Musíme kupovat hráče, kteří jsou dobrý, a Ferran Torres patří mezi ně. Paradoxně má skoro stejný rating jako třeba Gertruda, kterýho tam má Guru, tak uvidíme, jestli Ferran pro nás bude dobrý nebo ne. A já v žádném případě nestojím opodál. A poslední posila Slávie je na světě. Je to Garcia ze Španělska, levý back za nějakých 33 milionů eur. Koupil jsem ho z Realu Madrid, 91 rychlost, hoši, 24 let. Levý i pravý kraj v obraně jsou naprosto přepálení a já vám říkám, že tato sestavička má na to uhrát top 10 v Premier League, aspoň v to budu doufat. Do posledního eura jsem vybrakoval svůj přestupový rozpočet, aby mohl přijít novej levý obránce. Ten se tady zdraví s Ferranem, kámo, Ferran si podle mě ještě ani nevybal kufry a už tady dává tyhle pozdravy novým posilám. Každopádně tohle je Parisi, který paradoxně není z Paříže, kámo, jak by jeho jméno napovídalo, ale je to Ital, který jsme pořídili za absolutně všechny naše zbývající peníze, no a nahradí na levém beku našeho stávajícího levý beka, kterýho jsem zapomněl, jak se jmenuje, kámo, nám tušení, každopádně už je pryč, takže je to úplně jedno a Parisi je naší novou posilou. Tady vidíte naše finální týmy na druhou sezónu, hoši, já jsem naprosto spokojený, nevím, jak je na tom Sako, určitě není. Ale jako kámo, nemůžu si stěžovat, akorát ten Fresneda 74 na pravém beku, to úplně nevím. No koho tam máš proti sobě v prvním kole? Já mám proti sobě United, což bude těžký soupeř. Ty tam máš koho? Já tam londýnskou Chelsea, se kterou jsme hráli na konci minulé sezóny, takže taky nic jednoduchý. No pojďme na to, vole, pojď na to. A já jsem prohrál 2-0 venku, výborně. 1-0 Ferran Torres, znova posila ve svém debutu, hnedka golíček. Takhle se má začínat sezóna. Hoši, jdeme do půlky a mrkneme, kdo kde bude. 18 kol je za námi, polovina sezóny a jsem na sedmém místě. Já jsem spokojený, akorát doufám, že Sako na to není moc dobře. Kámo, co se děje do prdele? Já jsem doslova na děleným prvním místě s Crystal Palace a Arsenalem. Vole, co to je, kámo? To zabal normálně, to zabal, ty kamaráde. Ty kokot, hej. Sparta jede bomby, jakože... Může se stát, že ještě spadneme dost, ale jsme třetí v tuhle chvíli, no ale jako máme nula bodovou ztrátu na první místo, máme prostě stejně bodovou jako Crystal Palace, který je první, cože? Kamu, kde je třeba United, devátej až, ty pičo, OK. No, zajímavé věci se tady dějou, u mě musím říct. Ferran Torres dominuje, jak jsem očekával, 8+2, ale Haraslín má ještě lepší čísla než Torres, 8+3, no a pak je tady Hojlund 6 gólů, 0 asistencí, ale vylepšil se na 81, což je pozitivní, no a Kane Kyren ze zálohy, kamaráde, 4+4, já jsem spokojený, proč hraje Ševčík, nevím, každopádně má jeden gól, takže i to se počítá. U mě nejlepším střelcem navrátil z hostování Ondřej Linger, dokonce vyhráli ocenění hráče měsíce, 11+3 ze svého pravého křídla, moc pěkné. Roťák Mofi má pouze 6 gólů a potom tady máme po 3 gole, jakože minulé sezóně nám to tam padalo daleko víc a toho se mi vůbec nelíbí, aspoň že ten Linger zastal svou roli. A když se podíváme na finanční stránku, tak Gertruda už má 61 milionů eur hodnotu, Garcia pouze 35, Mofi 34 a dostal sice +2, ale jako ta jeho hodnota neúplně nestoupá, což jsem z toho trošku nervózní, protože jsem ho plánoval v budoucnu prodat,
ale jako za 32 milionů to náhradu 82 rating rozhodně nenajdem, no. Já jsem tady každopádně v zimním přestupáku ještě využil toho, že jsme měli jedno místo na přestup, protože za sezonu můžete podepsat maximálně 3 hráče a tohle je náš třetí. Belgický pravý back, 73 rating, volný hráč Bataille, který jsme podepsali tím pádem naprosto zadarmo. V létě, když tak prodáme, má hodnotu nějaký 3-4 miliony, což se prostě může vždycky hodit, takže proč ho nevzít a nevyzvednout si prakticky free peníze, pokud bychom v létě potřebovali. Takže Bataille přichází a zároveň nám i rozšíří kádr, což se taky počítá. Konec sezony je tu, nebo spíš jeden zápas před náma a moje Slávka je na třetím místě. Teoreticky se můžu propadnout na čtvrté, ale hoši, top trojka, zatím to vypadá na top trojku, já jsem naprosto spokojený, ale obávám se, že Sako pro nás má horší zprávy tady, kámo. Naopak, lepší zprávy, já budu rád poslední kolo o titul, hoši. Liverpool má stejně bodů jako my, má stejný počet střelených gólů, ale o 10 obdržených míň a stejně máme stejně bodů, takže to je docela bizár. Každopádně, propadnout se můžeme nejhorším na třetí místo, takže už ani nemůžeme být čtvrtý, no a poslední zápasy jdeme odehrát, hoši. Liverpool hraje na Newcastle, aby mohli ztratit, a my hrajeme doma s Manchesterem City a ten zápas využiju jakožto ten jeden zápas, který za každou sezonu v každém experimentu můžeme odehrát, takový je pravidlo a já to teď jdu použít, protože teoreticky nám to může zachránit titul. Já tady mám ještě poslední zápas proti United, doufám, že udržíme top trojku a United nás porazili 2-1, tak teď se budeme modlit a nakonec skončíme na čtvrtém místě, ale v našich podmínkách jsou body za top čtverku, takže jsem spokojený, já budu sbírat plusové body na konci této sezóny. Děkuju, ale vypadá to, že kámo Sako to má rozjeté o něco líp zatím. U mě Ferran Torres v téhle sezóně mimochodem nastřel 21 plus 8, kámo, to byl přestup roku, plus 4 rating, 21 plus 8, krása. Højlund 18 plus 3, jsem rád, že jsem si ho nechal. Haraldsson naopak 13 plus 8, takže úplně stejný čísla jako Højlund, ale obráceně. No a Kaan Kairinen 7 plus 11 ze zálohy, kámo. Jako Kaan Kairinen, finský Pirlo, takzvaně 80 rating, ale jako ta front 3, jak se říká, kámo, Ferran, Haraldsson, Højlund, všichni tři extrémně produktivní. Já musím říct, že u mě taky Mofy, 21 gólů, Linger 20 plus 3 a Jurásek 10 plus 10 roši. Nádherné statistiky od celé trojice útočníků, já se tady nemůžu vůbec na nic stěžovat, ale i když Mofy nastřílel 21 gólů, tak se tuto sezonu prakticky nevylepšil. Já se obávám, že ho prostě bude muset prodat, protože on už není perspektivní. Velmi mě to mrzí, ale v létě asi tady budou nějaké čistky těchto nejlepších našich hráčů a hod, o mě nás si bude muset přijít. Teď už ale jdeme na Spartu, hoši. Na Letný se totiž odehraje velmi důležitý zápas mezi Spartou a Manchesterem City, ve kterém když vyhrajeme, může to znamenat titul, ale taky to klidně může znamenat, že i přes tu výhru skončíme na druhém místě. Mix jako trenérem, kámo, tady už běhá Ferran Torres, hochu, to jsou hráči, kteří se pokusejí proti silnějšímu City něco ubojovat. No a právě City je čtvrtý v tabulce, takže paradoxně jsme vlastně favoriti dneska my. Spartani tady mají nádherný náko, prosím, ať to nepromění, Sakičko, prosím, Haraldsson ztrácí je, kámo. Ederson, výborně. Jinak mimochodem mě teoreticky může stačit i remíza, v případě, že by Liverpool prohrál s Newcastlem, tak remíza mě zajistí titul, kámo, což by bylo neskutečný. Teď ale Fresneda, pojďme si pro výhru Rasmus Højlund. Ty vole, to měl dát. A pojďme, Højlund na Ferrana, pojďme dopředu. Feránek, to je naše hvězda, ale teď to docela posral Kairinen. Højlund, tohle je ono. Ferran Torres. Nemůže Ferran Torres. A gridíčko pro Gudu a ty vole na třetí místo. Tady je Ferran Torres a ty jsi vlastně skončil čtvrtý, bratře, takže vole ještě ke všemu. A pojďme rovnou do breaku, ty vole, pojďme na 2-0, hoši, pojďme na 2-0 a musíme vybojovat ten titul. Doufám, že Liverpool tam prohrává na Newcastle třeba 85-0, protože jinak jako když oni tam vyhrajou, tak jsme stejně v prdeli. Ale teď Ferran Torres už si to tam, kámo, špacíruje dopředu. Rasmus Højlund, pouští si to pro sebe. Rasmus Højlund, to je kokot vymrdane z dánské jeden. City ale tady má krásný průchod. Druhé místo? Čekáte, kamaráde? Klopiče, ale počkej, i pozor, počkej. I ta remíza může stačit, pozor, ale nebude stačit. 1-1 konec a teď uvidíme, co se stalo, kámo. Ukaž mi ty výsledky, 2-2, ne! No, kámo, to si děláš, píču, ty vole. Užij si dvojku, druhé kámo, místečko, pojď na to, nazdár. A dívej si, ty vypadli z top 4, ne, kvůli ty remíze, ty vole. Kámo, tak to je škoda, Liverpool fakt ztratil, remíza 2-2.
Tím pádem pro nás, ale ta výhra by stačila. Výhra by stačila, měli bychom titul a tím pádem o 7 bodů víc. Takhle získáváme pouze plus 5 a to hlavně Guru získal taky, takže velká škoda. Po druhé sezóně já jsem ve vedení, protože mám krásné 3 plusové body, hoši, celkem. A Sako je na nule, takže hoši, druhá sezóna zatím je nakloněná u mě, ale ještě nás 3 čekají, takže se to celé může totálně převrátit a musíme jít plnou parou vpřed. Hoši, já jsem dostal od Dana Křetínskýho docela jako dardičku peněz. 115 míčů, ty vole, na tuhle sezónu. No, je vidět, že Dan Křetínský chce, aby jsme se na tu Ligu mistrů pořádně připravili. No, ale Číňani si myslí, že Slavia je lepší spartianský klub než Sparta, protože mě dali 116 milionů eur. Máš milion, vole, kapesný. O 1 milion euro, hoši, tady vidíte vedení, kde je víc peněz, hoši, tak to je, no. Dámy a pánové, já jdu ale rovnou do akce. Jdeme rovnou podepsat novou posilu číslo 1 tady toho přestupáku a tou by se mohl stát ex-Chelsea hráč Reece James, který tady už přestoupil do Realu Madrid. No a my potřebujeme pravýho beka, že tam to prostě drhne, ty vole, tam to je totálně napresovaný, takže musíme podepsat někoho novýho a Reece James souhlasil s podmínkama smlouvy a tak se stává naším novým pravým obráncem. Stál nás něco přes 70 milionů eur, což je raketa, ale prostě za kvalitu vždycky musíš zaplatit. Já jsem s tímhle přestupem nakonec spokojený. Nejdražší posila v historii Slavie Praha za 100 milionů eur přichází hráč s hodnocením 87 rating do středu zálohy. Brazilec Bruno Guimarães, borci, je tady v klubu a já doufám, že se mu bude dařit a vystřílí nám v záloze nějaké krásné asistence a góly. Hoši! Podíval jsem se! Aha, pardon. No tak až já se omlouvám, já jsem myslel, že mám vyfiltrované volné hráče, ale Alisson není volný hráč, je v Liverpoolu, jo, takže... Takže nic se nestalo, dobré. Nic, hoši. Ahoj, mějte se, čau. Já si myslím, že mám Alissona zadarmo, ty vole, kámo, hej, to... Bro, měl má orgasmus, ty vole. A live na kameře, kundu, ty vole. Já si myslím, že ty vole, 89 ratingu, ale na zadarmo, dobře. Tak jsem aspoň ve volných hráčích našel tohoto Grámona, který má 74 rating. Já mu velmi děkuju a Alisson to není s 89, ale já si ho dupu nepsat, jo. Díky, hoši. Dámy a pánové, do mýho klubu mezitím přichází portugalský záložník, který má 88 rating. Guru, chceš hádat, kdo to je, kamaráde? Chceš to uhodnout? Rodri? Portugalský, no. Díky moc za tvůj tip. Každopádně je to Bruno Fernandes. Samozřejmě Guru je úplně zdecimovaný z toho, že Alisson nebyl volný hráč, takže si nevšímejte toho, že si spletl Portugalsko se Španělskem. Každopádně Rodri přichází, teda piču Rodri, Bruno přichází jakožto naše nejdražší posila, hoši. A tady ty to video jsi se začíná taky, do prdele, je to v hajzlu. Přece jen jsem v těch volných hráčích někoho našel. Chorvat Igor Kovačevič, 83 rating, 19 let, hodnota 43 milionů eur. Hello, witaj, whisky, whichat, pojď. Jdeme do třetí sezóny, oba dva máme naše týmy připravený a musím říct, že já jsem extrémně spokojený. Pouze jeden hráč nemá 80 a to je Martin Vitík, no a zatím si taky udržuju dostatečný počet hráčů na to, abych na konci tady toho experimentu získal tam těch plus 10 bodů za to, že mám alespoň 3 hráče v základu z původní 11. Mám tady přesně 4, jo, to je Hrastlína, Kairinena, Vitíka a Krejčího, takže zatím to vypadá dobře. Jak seš na tom ty? Udržeš taky tohle podmínku, nebo ses na to už vysral? No, kamaráde, já tady mám zatím Juráska, Zafirise a Ogbua. A v bráně okay. Mandous, což je čtvrtý hráč, ale... On má 76 rating, to je jediný hráč, který má pod 80 rating, protože se mě prostě nezbylí peníze na golmana, takže tu čtveřici asi nezvládnu. Jednoho hráče budu mít určitě, ale 4 to asi nedám, ale ten tým... Stačí ti tři, takže a vlastně stačí to bys tři, mohl. Tak to by teoreticky šlo v momentálním případě, ale je tady teprve začátek třetí sezóny a nikdo neví, jak se to vyvine dál, že ano, takže těžko říct, ale... Mně se tým líbí. Oba dva letos ale hrajeme taky Ligu mistrů, hoši. No a my máme ve skupině Celtic Malmö, takže dva jednoduchý týmy celkem, ale pak Barcelonu, no. Takže Ferran Torres se vrací domů na Camp Nou. Co ty, koho tam máš se Slaví? Já mám Bayern Mnichov, což je velmi těžký tým. A pak mám Benfica a Real Betis, což nejsou úplné Bčka. Ta skupina, není to skupina smrti, ale
je to těžká skupina pro Slaviu, takže tady úplně nevím, jak to dopadne. Je to těžké, hoši, je to těžké. Loni jsem touhle dobou měl stejně bodů jako první tým Premier League. Teď ztrácíme 16 bodů. Hoši, tohle nevypadá dobře. Jsme až na 8. místě. Jak seš na tom ty, kámo? Myslím si, že trošičku líp asi, viď? No, popravdě, já jsem taktéž na 8. místě, jako... Nedaří se vůbec, mám pouze 7 výher za 18 zápasů. Kavaky. A jako jediné, co mě dělá trošku jakože hře na duši, je, že Liverpool je 9, Arsenal je 12 a Manchester City je 7, jako takže what? Nedaří se většině týmu a na prvním místě United, kámo, no. Divná sezóna, fakt velmi divná sezóna tady toto. Pozitivní pro mě aspoň je, že jsme uspěli v Lize mistrů. Měli jsme stejně bodu jako první Barcelona ve skupině, ani jedna prohra, takže oba dva vzájemný zápasy s Barcelonou skončili remízou, ale bohužel jsou něj horší skóre, postupujeme tak ze druhého místa a v 8. finále si to dáme s Realem Madrid. No tak já se poseru, kámo, co my máme za los? To je fakt hovnu, co ty? Já jsem ve skupině nevyhrál ani jeden zápas. Mám 2 body, 4. místo. Takže tak Evropa pro mě končí. Já jsem říkal, že toto není prostě jednoduchá skupina. Těžká skupina a Slavia končí. Já mám, kámo, mimochodem 1 bod za tohle. Myslím si, že tam máme, že v podmínkách mělo být, že 1 bod za postup ze skupiny LM, takže si ho připisuju, ty vole, s nadšením. Já tady mám problém právě v těch gólech, hoši. Ve statistikách to nevypadá vůbec dobře. Náš nejlepší střelec dal pouze 8 gólů, pak je tu Bruno Guimarães, který dal 6, chytil za 7 zápasů na 5 gólů, což je statistika, za kterou by se nemusel stydět nikdo, jako v Premier League. Hoši, tato sezóna nevypadá vůbec dobře, se obávám. A ne, já nemám k tomu asi úplně slov. Tato sezóna budem rádi fakt za top 10 třeba. U mě jsou pouze 2 pozitiva a ty se jmenují Ferran Torres a Bruno Fernandes. 13+5 a 12+6, jako kámo, to jsou dobrý čísla, obzvlášť od Bruna ze zálohy, kámo, ten jede bomby. Højlund 8+0, kámo, můžeš prosím začít dávat góly. A Harasim taky usnul, ty vole, 5+1, Kairinen 3+4, to je ještě docela dobrý. Rhys James jakožto nová posada 1+2, stejně tak LK37, ale jako produktivita, kámo, není úplně na výši. Hlavně ten Haraslín a Højlund, tyhle ty dvě háčka jsou k hovnu. Co se ale nestalo? Finále Carabao Cupu Slavia Praha proti Tottenhamu, hoši. Máme možnost vyhrát první trofej v Anglii a to Carabao Cup. Pojďme ten Tottenham totálně se... Ničit. Krásný break, ten můžeme založit, výborně, Bruno Guimarães dává na Juráska, výborně, Jurásek už má 80 na rating, ano, dáme pod sebe, tady je Mofi, bráško, náš člověk Mofi, který je úplně pomalý. Dobře, Romero, ty vole, to je ono, a pojďte, kluci, z Tottenhamu na konec první půle, tohle je ono, Eriksen? Cože? Tak to je dobrý comeback, ty vole, Eriksena, bratře, do Tottenhamu, ale teď je zastaven, no, jo, tak tady neměl šanci. A nakonec tento zápas finálový rozhodou penalty, hoši, což je naprosto nádherný způsob. Dobře, let's go, Vicario, ty vole. Dobře, pojď, Erik Dyer. Levá. Bayern Legend. Ne, hoši, tak teď jsem mírně nervózní. Bruno Guimarães, ten je zkušený, ne, ten tlak nedá, umí zvládnout. Bruno Guimarães! Dobře, let's go! Ne, hoši, Pedro dává. Poro. Dává. A lopíček przmrdá. Panenka, bráško, Kovačevič, pojďme. Pane, ne, Kovačevič, výborně. Ano, levá, břevno. Hoši, ne, já nemám slov. Tak toto je nejhorší finále, které jsem kdy zažil. Pokud En-Nesyri teď promění, tak je konec. Gigi. A En-Nesyri... proměňuje. Kámo! Tak tohle z nezálohu a Tottenham si nechal vyhrát trofej, kámo. Dos vás Spurs vyhráli trofej na tvůj účet. Ochu, jako styď se, to je fakt trapný. 0 bodů na štěstí. Málem to byly +3 pro Guru a naštěstí Guru zůstává bez bodu. Ještě že tak, hoši, žijeme dál. Pojďme na konec sezóny mrknout, jak to všechno dopadlo. Nakonec jsme se přesunuli do konce sezóny. Mám 9. příčku, ale je před náma ještě jeden zápas. A z čistě teoretického hlediska bychom se mohli posunout ještě na 7. místo. Ale tato sezóna je velký propadák z mé strany. A obávám se, že mi je na tom asi líp, že? Kámo, moc ne, jsem 8. Nahoru se nepodívám, dolů taky ne. Jsem prostě odkázaný na 8. místo. A jako reálně, kámo, 60 bodů není zas tak málo, ale 8. místo, no bohužel tím pádem je z toho 0 bodů pro mě, protože top 10, respektive 7. až 10. místo znamená 0 bodů, takže pro mě se nic nemění. Já zkusím ještě tady ten zápas proti Burnley, tak pojďme na to, doufám, že to bude výhra, je tam 2-1,
a zamává to s tabulkou. Ferran Torres byl u mě nejlepším střelcem 29+7, kámo, jako ten nás tahal jak svině. Højlund se pak vyzbíral 19 gólů, Harasín 17 a Bruno měl přesně stejně gólů jako asistencí 16+16 a vyrostl v 31 o 2 ratingy na 90, jako to mě docela překvapuje, musím říct. To u mě nejlepším střelcem byl právě hroťák Mofy a konečně 22 gólů. Táto sezóna mu jakž tak sedla, ale to umístění našeho týmu nebylo moc dobré. Náš nákup Bruna Gumareš je podle mě se docela vyplatil, protože má 13+8 ze středu zálohy, což je kámo grandiozní statistika. A opět naše nová posila zadarmo, 19-letý Igor Kovačevič, 85 rating, 12+2. Hoši, já vám říkám, že s něho možná něco bude. Jako má finanční hodnotu 59 milionů, což není úplně dost, ale jako za jednu sezonu vydělal 60 milionů, kdyby jsme ho prodali, kdo to zvládne? No, čeká nás už teď čtvrtá sezóna, ale předtím musíme spočítat body. Přesně tak, no a k ním bude potřeba vědět, jak jsem na tom skončil ve zemistru a vzhledem k tomu, že vidíte Real Madrid ve finále, je vám asi jasný, že jsme s nima vypadli. Sice jsme je porazili v odvetě 2-0 na Santiago Bernabeu, ale bohužel první zápas jsme dostali 4-1 na Letný a tak jsme se s Ligou mistrů rozloučili celkem brzo. Po třetí sezóně já jsem na +3 bodech, kdežto Mixako má +1. Je to opravdu velmi vyrovnané, pouze 2 bodíky, tam stačí jedno malé zaváhání a celé se to může proměnit. Naštěstí pro mě jsem uhrál to 9. místo aspoň a neodečítali se mě žádné body a Sako nic nevyhrál. Děkuju tomu a čtvrtá sezona čeká. První posila je tady. Sparta podepsala Volného hráče na pozici středního útočníka, který má 18 let, má 80 rating a jmenuje se Nebojša Marič. Kámo, skoro neboj sa, ty vole, každopádně já se nebojím, protože tenhle fotbalista je excelentní, má hodnotu přes 20 milionů eur, získáváme ho zadarmo, ale vyplejtvali jsme tím jeden přestup tady z té sezóny, takže už můžeme podepsat pouze 2 hráče, ale já vím, pro koho si půjdu, hoši, jen si počkejte. Hoši, tady nějaký Coleman je silně podobný na mě, nevím, co to má úplně znamenat, ale i je mě neplatí provize za použití fotky, mi tak trošku přijde, jako, hej, jako, kdyby byl lepší, já ho koupím, borci, ale tento Australa nebo Nový Zélandian, 62 rating, soráčkámo, i když má krásnou fotku, vypadá fakt krásně, Gucci brýle za stovku od Vietnamců, ale ne, já do něho nepůjdu, borci, nepůjdu. V mojí kanceláři mezi tím sedí Brazilec Marquinhos, 32 let, ale 88 rating, už nabídneme mu smlouvu na 2 roky, no spíš na 3 podepíšeme s Marquinhosem, no a teďko bude trošičku problém ten plat, hoši, protože Marquinhos hraje za Manchester City, nabídneme mu 2 kilečka, kámo, ale reálně, hochu, to je strašně moc, to je fakt strašně moc, ale jako musíme mu dát nějaký bonus, no a kámo, podívej se, kolik chce. Ty pičochu, to jsou bonusy jako svině. Marquinhos nakonec takhle přijmul extrémní plat, ale tohle je naše druhá posila sezóny. No a na druhou stranu Marquinhos nám opravdu hodně pomůže, protože 88 rating, to se prostě a jednoduše počítá a hodit se to bude určitě. Já jsem se taky podíval na nějaké starší hráče a přichází nový gólman, 31 let. Alex Remiro, ale má 86 ratingoši, protože máme 2 sezony do konce a můžu si dovolit koupit tak starého golmana, protože byl levný, stál jenom nějakých 18 milionů eur, protože končila mu ještě k tomu smlouva. Naprostý stýl. No já se vydávám celkem podobnou cestou, co se golmana týče jako Gudu, protože ke mně by mohl přijít Ederson, taky už jaksi trošku starší fotbalista, respektive brankář, no ale na druhou stranu je ještě o dost lepší než právě jeho Remiro, má 89 rating a bude nás jako stát docela hodně peněz, ale my je máme a žádnou jinou pozici upřímně vylepšovat teďko nechci, takže nabídneme Edersonovi plat takový, jaký si zaslouží, nebo 170 tisíc a Ederson se smajlíkem, jakožto tetováním, se stává naší novou a poslední posilou do čtvrtý sezóny. Tak se pojďme podívat, jak bude vypadat moje základní jedenáctka. Rasmus Højlund na hrotu, Ferran Torres napravo, Bruno Fernandes záloze, jako jsou tady dobrý, opravdu dobrý fotbalisti a taky stále máme 4 hráče z původní Sparty a to je Kairinen, Vitík, Krejčí a Haraslín, takže stále splňujeme tuhle podmínku, jinak tady máme pár hráčů kolem 90, Parisi už má 87, Rizic má 87, takže já jsem extrémně spokojený a doufám, že v téhle sezóně dokážeme vyhrát celou Premier League. Já se ještě vydávám dovod nákupu starých hráčů, borci. Nabízím plat Rubénu Diašovi, který to přijal. A je to tady. Opět jeden z nejdražších hráčů. Nebyl zas tak drahý. Proběhla tam výměna,
A celková hodnota Rubena Diáše byla okolo 75 milionů eur, ale on má 90 rating. Končila mu smlouva 29 nebo 30 let, hoši, to je nádhera. Máme 90-kového obránce. Nakonec ještě poslední posila přišla, volný hráč Cora. 81 rating, Brazilec, přišel zadarmo, můj třetí přestup tuto sezónu, spokojenost. To znamená, že do této čtvrté sezóny jdem s touto sestavičkou, která je totálně nádherná, nemám zde vůbec žádný problém. Kámo, Mofi 86, Guimarães 88, Díaz 90, Remiro v bráně 86, hoši, to je labužnická miska toto. My se ale pojďme rovnou přesunout na konec čtvrtý sezóny. První místo 81 bodů, hoši, ale není to tak, jak to vypadá, protože poslední zápas do konce a City je za náma o jeden bod, hoši. Tady jako ten poslední zápas rozhodne o titulu, což jsem ten mírně hodně nervózní. Hodně a Sako taky má něco na srdíčku, že? Kámo, u mě to úplně stejně jako na obráceně, ty vole. Já jsem druhý za City, ty seš první před City. Já ztrácím ale dva body. Každopádně nemáme ani jistotu druhého místa, můžeme se proponovat až na čtvrtý, což je vlastně už jedno. Buď to vyhrajeme, dostaneme 12 bodů, nebo budeme to v top 4 a dostaneme plus 5. Každopádně máme tady ještě oba dva poháry, hoši. Carabao Cup jsme oba dva vyhráli, já 3-2 ve finále nad Unitedem, s kým ty jsi tam hrál vůbec ne, finále? Ne, já jsem bohužel v finále Carabao Cupu prohrál 2-1 proti City právě, takže já Carabao Cup nemám. Aj, tak to zabolí a já jsem ještě ve finále FA Cupu opět s Unitedem, ochu, takže pozor, ty vole, no. Man United tady pro mě mají docela jako velkou váhu, můžu je prozeznovat, tím si připsat další 3 body, ale ještě ke všemu, že v posledním kole Premier League hrajou právě United se City, takže pokud by United se mnou prohráli ve finále FA Cupu, ale porazili teď Manchester City a já bych vyhrál poslední kolo Premier League, tak bych získal jak Premier League, tak Carabao Cup, tak FA Cup, to by bylo neskutečný a musím se o to pokusit, protože já můžu zahrát jeden zápas za celou sezónu a já jsem si vybral, že nebudu hrát finále FA Cupu, ale odehraju poslední kolo Premier League. Risknu to a snad to dobře dopadne. A já budu hrát taktéž poslední kolo Premier League proti Wolves, já potřebuju tu výhru Premier League, hoši, potřebuju. Proti mě v posledním kole stojí Liverpool a ještě hrajeme venku na Anfield, hoši, moc těžší zápas jsme tady mít nemohli, ty jsi říkal, že tam máš Wolves, viď? Jo, to, a oni jsou ty na 15. Vole, místě, no. Takže to by mělo být docela v pohodě. U mě Liverpool na čtvrtým, ale United hraje se City, hoši, United jsou šestý, City první, potřebujeme, aby tam United vyhráli, ani ta remíza jich by nám asi nemusela stačit, jdeme do boje. Já mám hned ve čtvrté minutě přijímáček, hoši, máme tady nějakého freaky kra, jako Jurásek má 80 přímé kopy, zkusíme nedáš. S Juráskem, to by bylo nádherné, kdyby zrovna Jurásek tento slávista to proměnil, takže pojďme na to, Jurásek tam na Kolář, jim chytá Kolář! Okay. Kámo, a já vedu, ty vole, 1-0, Haraslín, mezi tím, co tam kopeš přímáčky, my vedeme, bratře, 1-0, Haraslín to umí Kovačevič, čutat. Kovačevič, musím, Kovačevič, výborně, přenesení nahoru, výborně, zprve, bum, Jurásek, spod, ještě bum, znova, není nic. Dobře, a my? Mezi tím Haraslín do další akce, Haraslín, Lukáš, gol na 2-0, bratře, tak my tady jedem chytar, chyty, vole, a tady je hotovo, hotovo, teď už jenom fandíme Manchester United. Výborně, sklepni, ano, bráško, pojď, kámo, ježiš, na kterou stranu útočíme, já jsem nezmatený, dobré, útočíme doprava, dobré, já jsem nervózní, protože v tomto zápasu on může změnit kompletně průběh tohoto videa, takže my se musíme snažit prostě ten gol dát. Kámo, já vedu 3-0, Rasmus Højlund, drtíme ten Liverpool na sračku. Teď pojďme, ounahy, bráško, ounahy, no, to je na háček, bráško, výborně, dáš tady, nazdar, kámo, za fejrys, bráško, za fejrys, výborně, musíme dozadu, dáš tady, kámo, ounahy, bráško, ounahy, výborně, kámo, pojď, ale nikdo se tam nenabíhá, tak tam půjdem sami, nepůjdem, nic tam nemáme. Teď máme možnost breaku, pojďme, Jurásek, Jurásek jde sám na bránu, Jurásek jde sám na bránu, na světý gol, bum, ne, bum, znova, ne, on chytl světý gol, ten golman. Let's go, ty vole. No, ty to tam dobře dojebáváš a já teď Haraslín. Ne, to jsem posral, dobré, nic. Zafiry, bráško, středy, dáš tady, ano, patičky dozadu, nazdar, kámo, dáš zpátky tady, jest, bráško, Jurásek dává dolů na Garciu, výborně, Garcia, pojď, bráško, sekrem dozadu, nazdar, bratře, oni brání ten Wolves, oni prostě chcou, oni nám nechcou dát ten titul, nechcou, pojď, střílej, ne, zas to mysnul. A je tady konec, my jsme remizovali 0-0 a musíme doufat, že Manchester City prohrál nebo remizoval proti Tottenhamu. Máš tam animaci titulu, já jo?
Já ji tady mám! Ale nevím, jestli to oficiálně znamená, že mám titul, ale kámo, já mám titul. Já tady mám trofeje, ty vole. Máš jí tam animaci nebo ne? Nemám tady animaci. Ty vole, já jo, kámo. Pojď, doufám, že to znamená, že si ty opravdu to posral, že LK37 tady jde pozvednout 12 bodů na svou hlavu, protože přesně tolik dostaneme za tuhle výhru, ale občas se stává, že se FIFA zabuguje a připíše se to blbě tady ta trofej, takže neoficiálně zatím slavíme titul, ale aby nám ho si ty ještě nesebrali. Jdeme se podívat do tabulky, jak to oficiálně dopadlo, že jestli jsme opravdu za tuhle výhru dostali a City remizovali 0-0, což znamená pro nás velkou šanci, ale nejsem si jistý, kámo. Vyhrál? Premier League je doma! Manchester City remizoval taktéž, Joši! Hej, pičo, ty máš štěstí! Premier League bez golů v poslední zápase. Děkuju, promiň, že jsem ti do toho skočil, ale já jsem musel. Boda, já taky slavím. 77 bodů, ty vole, a nakonec máme titul na skóre. No, jako kámo, to je docela infarktová záležitost. Každopádně oba dva teda získáváme plus 12 bodů. Přesně ale tak. My tady máme ještě finále FA Cupu, Joši. Sparta versus Manchester United, tady můžeme získat další 3 body. A hoši United už nám získali 3 body, když s náma prohráli ve finále Carabao Cupu a zároveň nám získali 12 dalších bodů za výhru Premier League, když remizovali se City a díky tomu my jsme skončili první. Teď je tady ale další šance vyhrát 3 body. Já už nemůžu ten zápas hrát, protože oba můžeme hrát vždycky jenom jeden zápas za sezonu. Ten už jsem odehrál a prohráli jsme 3-1. Děkujeme předvolce. Ano. Bruno zmrdal DS, nedal penaltu, kripl, vole, proti svým bývalému klubu. A tak bohužel další 3 body nebereme, ale i tak dobrá sezóna. Já vám chci jenom říct, že tabulka u nás dopadla takto. O jeden bod jsme to opravdu vyhráli, hoši. Žádné jiné trofeje nemám, jenom bych vám chtěl ukázat, že náš tým docela skóroval. Mofy má 32 plus 4, Guimareš 15 plus 8, hoši, Jurásek 15 plus 10, furt tady držíme. Na. A teď? Drž hubu, já slavím tituly. Spočítat body, kamaráde. My jedeme do ulic a slavíme tituly. Máme dva, ne jak Pavel, ten má jenom jeden. My jsme větší borci! Na. Hej, a Sparta Praha! Na. Mimochodem, hoši, u mě byl nejlepším střelcem samozřejmě Ferran. 38 plus 9, kámo, dal 31 gólů v Premu jako solidní výkon. Hojlund 20 branek a Bruno Fernandes 11 plus 23. No, asi mu tu mysnutou penaltu odpustíme, protože 23 asistencí, to je docela šílený. Předposlední sezóně, hoši. Já jsem získal 12 bodů za výhru ligy, takže mám celkem 15 bodů, hoši. A Mixako se dostává na 16 bodů. O jeden bod mě Mixako předběhl a rozhodne poslední sezóna v tento napínavé bitvě Slavia versus Sparta Praha, hoši. Před poslední sezónou ke mně každopádně přichází Ronald Araujo, 91 rating a my tady jdeme, kamaráde, absolutně all in, jak se říká. Prostě sázka na jednu kartu, většinu rozpočtu jsem utratil právě za něho, je to momentálně asi nejlepší stoper na světě, 91 rating a nahradí Martina Vytíka v základu. Já potřebuji mít 3 hráče z původní Sparty v základní 11 na konci téhle sezóny, těma budou Kairinen, Haraslín a Ladislav Krejčí. Mladší. Jako Haraslína s Krejčím jsem očekával, Kairinena bych teda úplně jako nečekal, čekal jsem spíš toho Vytíka, že tam vydrží, ale teď ho musíme upgradenout. Araujo má 91, zatímco Vytík pouze 81. Bohužel jsem ale trošku pozapomněl na jednu podmínku. Hoši, za každý nákup přes 100 milionů eur dostanete minus 1 bod a Araujo mě stál 135 míčů, takže minus 1 bod pro mě, tím pádem nemám 16, ale 15 a Guru má taky 15. Remíza a jedeme jakoby od nuly, takže tahle sezóna bude naprosto rozhodující. Mně se odečítá taktéž jeden bod, protože přichází Kylian Lotin Mbappé. 94 rating roťák, který doufám. Třeba jsem si teď koupil zlatý míč. Já nevím, hoši, ale možné to je. A zlatý míč je taky za nějaké body. Uvidíme, co to udělá. A zaplatil se za něho přes 100 milionů eur. Hoši, ale je tady nový hrot. Oba dva každopádně před sebou. Máme první zápas sezony a tím bude Community Shield, kde můžeme získat jeden bod. A hoši, ten jeden bod může jako rozhodovat klidně. Takže tady to je důležitý zápas. Já mám momentálně 15 bodů, Guru 14. Koho tam máš proti sobě v Community Shieldu vůbec? Já mám Arsenal. Já tady mám United. No tak pojďme na to, rychlá simulace.
Kamu, jak zapadl? Já jsem prohrál na penalty, ty vole. Já jsem vyhrál na penalty, kámo. Ježiši. Ale 8-7 a všech mých 8 hráčů dalo, kámo, všech 8 dalo. A proti mě Chávez, kterýho jsem měl v základu, ty vole, ten dal teda taky, ale je zajímavý, že tady byl. No a vyhráli jsme 8-7, celkově teda góly dával Haraslín a Ferran Torres, no a my tak bereme další bodík, takže už vedu o 2. Oba dva, ale dostáváme plus 10 bodů, že máme alespoň 3 hráče z původních našich mančaftů v základu. U mě je to Jurásek, Zafiris a Ogbu. Popravdě jsem to vůbec nečekal, ale 10 bodíků se hodí. A Sako to získal taktéž. Oba dva jsme to splnili, což je zajímavý. Čekal jsem, že někdo z nás to jako nedá, nebo že i oba to možná nedáme. Ale u mě Haraslín, Kairinen, Krejčí. Kairinen jenom 8-2, ale Krejčí třeba 8-9, kámo. Reálně tyhle možná bude mít 90 na konci dnešního experimentu. Každopádně, pojďme se podívat, kdo má lepší tým. U mě v bráně 89 rated Ederson. Tady asi beru bodíček, ne? Ano, já mám 87 Remira. Ano, Reece James napravo 8-8. 8-9 Gertruida stále. Gertruida mě poráží vždycky, ty vole, no. A na ucho 91, ten určitě bod bere pro mě. Ruben Díaz 91. Ty vole, remíska, OK, takže 2-2 zatím. Marquinhos 88 na stoperu. No a teď já tady mám slavistického Ogbu a 83, takže tak ten bereš. nic. Krejčí 89. Garcia 87. Ano, to je bod pro mě, vedu 4-2. Parisi 90. Já Jurásek 85. Let's go, kámo, ten Parisi se mega vyplatil, ty vole. 90 ho kupoval si za 20 míčů, nebo něco takovýho. Kairinen 82, tady rovnou ti přičítám bod, kámo. Gulmareš 90. Tak díky. Bruno Fernandes 91. Ounahy 85. Ano, 6-3 vedu zatím, kamaráde, tady už musím vyhrát. Ferran Torres 92, díky. Zafiri z 84. No tak to nic. Hojlund 88, na hrotu tady vyhraješ ty, to je Mbappé, že jo? Mbappé 94, ano. 7-4 pro mě a Haraslín, tam asi budeš mít bodík ty, 84 pouze. Kovačevič 87. Takže 7-5 pro mě na ratingy v základní nadce. No, mám lepší tým, ale zase třeba nejvyšší rating máš ty, protože máš 94 Mbappého, tak uvidíme, jestli ti něco vystřílí. Pojďme se přesunout do půlky sezóny, jak se bude Spartě i Slávy dařit jak v Premier League, tak i v Lize mistrů. Já tady mám vyhlášení zlatého míče a mám pro vás já taky, kámo. Velmi já špatnou taky. No, zprávu. Co ty? Vyhrál ho Terem Moffi z týmu Paris Saint-Germain, hoši, a to je ten hráč, kterého jsme hráli my na hrotu a já jsem ho vyměnil. Počkej, ty jsi ho prodal? Já jsem ho vyměnil za Mbappého. Já jsem vyměnil za Mbappého. Já jsem prodal zlatý míč, ty vole. Tak ty jsi kratán. Já jsem Ježiši. Prodal zlatý míč. Hochu, tak ty jsi myslel, že ho kupuješ a místo toho zoprodal, zatímco u mě Feránek vyhrává, takže plus 5 bodů pro mě, ty vole, tak tohle se mi hodně líbí, kámo. Tak ty si můžeš vytrhat vlasy tam jako docela, protože to hodně posral, teda musím tak, říct, to, kámo. To je nejhorší věc, kterou jsem asi kdy udělal, popravdě. Moje Spartička po půlce sezóny vede Premier League a nejenom, že vedeme, ale vedeme o 7 bodů, což je brutální náskok, kámo, a doufám, že tohle udržíme, jenom jedna prohra. Co Slávie, Guru, jak seš na tom? Já jsem ze Slávie Hoši na 4. místě, tak tato sezóna se vůbec nám nedaří, máme 6 remíz, 3 prohry. Prakticky 10 bodů ztrácíme na první Tottenham, borci, ano. Kámo. Já jsem neměl kupovat to Mbappého, já jsem si měl nechat to borca, měl bych zlatý míč, on by dával góly. Tady to nefunguje, hoši, tady to bohužel moc nefunguje. Liga mistrů, jak seš na tom ty, já jsem první ve skupině 10 bodů, ale kámo, 2 body míň bych měl a byl bych reálně 3. 4 body mě děli od posledního místa, takže vyrovnaná skupina, protože tady nebyl někdo dobrý a čeká mě Bayern, no, s nima už máš zkušenosti, kámo, a já je teda nabývat úplně nechci, tady to bude asi prohra, bohužel, co ty? Já jsem naštěstí skupinu vyhrál z 13 body, takže tady jsem spokojený a v 8. finále mám Monaco, což bychom mohli teoreticky zvládnout, že jo? Tady u mě, kámo, je mimochodem Slavia taky v Lize mistrů, ale skončila až 3. ve skupině, no, škoda, že to nebyl i tvůj případ, ty bych si nabízel. Oba získáme 1 bod za postup do 8. finále Ligy mistrů. Dámy a pánové, pojďme se podívat na statistiky. U mě samozřejmě nejlepší střelec Kylian Mbappé, 17+7, takže to není tak hrozné, jak jsem očekával. A druhé místo má Jurásek, 13+4, a potom tady máme nějaké další střelce jako Deto, ale prostě nevyhrávají se zápasy, což mě docela mrzí. A jak si na tom ty, sakíčko? U mě Ferran Torres, neboli vítěz zlatýho míče, připomínám jenom 16+6, Højlund 12+1, Reece James pak třetí nejlepší střelec, kámo, nevím, co tady dělá, bratře, dal 5 gólů, stejně jako Bruno. A
Araujo 4 góly, hnedka naše nová posila a Hrasín 4+7, takže on je docela produktivní. 85 rating vy na 30. Kaan Kajrinen tomu už to úplně nejde, ale jako já jsem spokojený. Ferran Torres, to byl prostě přestup, který mi totálně změnil celou tady tu kariéru. Jako naprostej go, 93 rating, zlatý míč, vystřílel nám titul, to je prostě ono. Hoši, pojďme na konec sezóny, která rozhodne o tom, kdo dneska bude úspěšnější, jestli Sparta anebo Slávie. Finální sezóna a jsme na krásném třetím místě, borci, což sice není titul, ale je to ve skupině TOP 4 a získáváme díky tomu aspoň nějaké malé bodíky k dobru, hoši. Tady jsme měli teď štěstí, že jsme to uhráli aspoň takto, hoši, ale... Jenomže... Víš, co tě čeká, kamaráde? Sparta obhájila titul, to je plus 12 bodů pro Sakíčka, ty vole. 87 bodů, naprostá dominance, 10 bodů náskok na City a dokonce téměř 20 na Arsenal, který byl třetí, takže docela čileček a já se dostávám do velkýho trháku. A to ještě není všechno, protože jsme ve finále FA Cupu, kde proti nám stojí Tottenham, ale Pavel je taky v nějakém finále, viď? Porci, dostali jsme se do finále Ligy mistrů proti AC Milan, což je neskutečné, neskutečné. A to ještě zamotá. Teď se to zamotá velmi, protože pokud se nemýlím, já jsem momentálně na 32 bodech, borci. Mixako je na 44. To znamená, že má 12-bodový náskok. Ale oba dva tady máme finále. Pokud Gudu to svoje finále vyhraje, dostane dalších 12 bodů, protože 3 body už si připsal za to semifinále a za výhru je sice 15, ale samozřejmě odečítej se ty 3 body za to semifinále, takže dostane plus 12, s tím by srovnal, ale já to můžu ještě dokončit a dostat se do finálního vedení a vyhrát dnešní battle. Pokud ovšem porazím Tottenham ve finále FA Cup, protože je to Tottenham, ty vole, nemůžeme s nima prohrát, Tottenham nevyhrává trofé, Pavel je jednu nechal vyhrát, ale my si dojdeme pro výhru a tohle se nám nesmí stát, hlavně ať se nestane to, co se stalo Gudovi, no, obě finále budou rozhodující, tak pojďme na to první. Ve finále Ligy mistrů se utkáme proti AC Milan, hoši, což je klub, který nevím úplně, jakou má sestavičku, ale jsem rád, že tady nepotkáme třeba Barcičku nebo takovou Manchester City, borci. Tato trofej, kterou jste byli na chvilku vidět, bude naše. Aspoň doufám. Ne. Bude. Bude, přesně tak, bude. Akorát jsem viděl Gavio, že mají zajímavý nákup. Je tady. Je tady, bráška jeden. Mbappé, ty vole, no. Ten se mi vůbec nelíbí u tebe. No nic, jdeme na to, snad prohraješ teda, co? Co? Vyhrajem. Toto je Kylian Mbappé a ten umí tyto věci výborně. Kylian Mbappé technicky, bum, a je to tam, borci. Kylian Mbappé nás posílá do vedení. 1-0, hoši. No, klasická oslavička, je to tam. Teď je tady ale přímák a hoši, vy víte, kdo je tady mistr přímáků. Je to samozřejmě Gudu, ale s Juráskem to nemůžeš trefit, kámo. To ti nevěřím ani kokot. To bude gol, kamaráde. To bude gol. A nebyl, bráško, to je škoda. Kylian Mbappé v nádherném breaku, bráško, pěkně ho vyslali. Kylian Mbappé, sekačky dozadu, Bruno Guimarães. Ne. A ještě ACčko, pojďte, kluci. Ano, protiútoka, pojď. 86. minuta, hoši. Depol jde dopředu a pojďme. Gertruda neubrání vrace, 86. Podívej se na to, Depol. Dobře, to je Vrašku Chimenez, neví, pomalý, neví, komu nahrát, neví, komu nahrát, Vrašku. Podívej, co, ano. Úplně nějaký skriplený, ty vole, ať bojou trošičku, kluci. Jo, podívej, Christensen, já si to tady v klidu odbráním. Dobře, ano. Christensen, Vrašku, Bacha, Chimenez, nesmí tady. Patrik Šik, dobré. Ne, ty vole. Kampeones, hoši. Slavia Praha vyhrává v páté sezóně titul Ligy mistrů a dorovnává tak body proti Mixakovi, hoši. Máme teď se Slaviou totožně bodů jako Sparta Praha a Mixako, hoši. A musíme držet palce soupeřovi, ať Sako hlavně nevyhraje žádnou trofej. Ale my máme Ligu mistrů a dorovnali jsme teď Saka, což je naprosto bravurní a nádherný výkon. Slavia s Kylianem Mbappém slaví na výsluní. Takhle vypadají čísla mých hráčů z poslední páté sezóny. Ferran Torres samozřejmě dominoval, 30+14 asi pro další zlatý míč. Højlund 20 gólů, Hrasín 17+7. Bruno měl čísla, no a takový Paris si třeba z Beka, 91 rating, 4+5. Fabiano Paris je už hráč, kterýho jsem podle mě nikdy nekoupil, ale dominoval. Každopádně tohle je teď všechno jedno. My máme stejně bodu jako Gudu a tím pádem musíme
vyhrát finále FA Cupu. Tato trofej dneska bude patřit Tottenhamuši, to vám teď říkám. Sparta nevyhraje, bráško, ale daruje Tottenhamu trofej, jako já jsem tehdy daroval taktéž, hoši. Pojďme na to a Spartička. Takovýhle góly tam dáme, no, ty vole, ne, vůbec, finále, bráško, nebudeš větší si. Tato trofej už je teď předurčena Tottenhamu. Ne. Fakta. Kámo, žádná trofej není předurčená Tottenhamu, co to meleš, ty vole. Ano, tady se to protočilo, svičlo. Tottenham tady, kámo, z Openda, neuvěřitelně, do prejku. Neuvěřitelně, viděli Sparty. Openda v klíčku, ne, je ty to píčo, kámo. Železná Sparta se rozpadla, zrezivila a Tottenham je ve vedení. Jo, tak bro, prošel plotem. Jo, čum? Úplně čilovka. Tak týpci chodí plotem, no. Tak dobrý, proti komu to tady hrajeme do prdele, ty vole. Co to je, kámo? Kam se až dostali? WTF? Teď ale Rasmus Højlund, pojď si kamaráde, Rasmus, ty vole, ty pěkný si idiot, chlape. Zákrok, pěkný zákrok. Ještě Rasmus jednou, pojď. Rasmus, dobře ne, se neotočí, otočil, neotočí Rasmus. Se neotočí, Guardiol, Joško. Tottenham tady může jít do krásného centru, bude tady svety goly Solomon, teď po tebe. Ty vole, no. Tam to smrdělo nějakou penaltou, ještě si jsme přežili a teď... Letí balon na Ferrana Torrese, kámo, podívej se, ten je tam úplně sám. Oh, je úplně sám. Nemůže, nemůže pro mě, nemůže Ferran. A je to tady, ty vole, šance žije, hoši. A jdeme si pro dnešní výhru. Sparta musí vyhrát. Tak jo, volný kop a tady to vypadá, že se někdo připravuje na střelu, jo? Jako, kámo, to je šance na gól tohle. Jestli to bude gól, tak zaslouženě mám prohrát. Kajdinen, ty vole! Trefila stopera. Tottenham v totálním bráško, zničující prejku Openda. Kam jdeš, Opendo, kam jdeš, ty vole, dej to před bránu. Dej to před bránu. Ano, ano, Fabian, bíjno! Tottenham ve vedení 2-1 v 77. minutě, hoši. Tady se kam začíná v historie. Je do prdele Solomon, ty vyprce, ty vole. Braško, tento, kámo, tento, tento losos výborný byl. Ne, kámo, to je konec. Ano, hoši. No! Kámo, já se budu dívat na to, jak Tottenham slaví trofej. A to znamená remízu v dnešním videu, hoši. Ale oba dva končíme na 44 bodech. Pražský S tak dneska remizovali. Máme totožně bodů do poslední sezóny. To bylo vyrovnané. Neuvěřitelné video toto naprostilo. A končí to remízou dvou pražských S. Toto, kámo, nejde na to ani scénářem normálně. Ty vole, hochu, hollywoodský film dneska. Pokud byste ale chtěli vidět jeho pokračování, napalte tady 5000 lajků a napište to do komentářů. Pokud to bude velký zájem, můžeme natočit dalších 5 sezon s našima týmama a uvidíme, kdo to nakonec vyhraje. Potřebujeme to rozhodnout, hoši, nemůžeme skončit remízou. Sparta nebo Slávie musí vyhrát. Guru nebo Sako, jeden z nás to musí být, kdo vyhraje, ale dneska se to neurčilo. Tak to tady nahypujte a možná natočíme druhý díl. Hoďte si tady odběr, ať vám neuteče a můžete mrknout na další videjka z našich kanálů, který máte právě teď na obrazovce. My se vidíme zase příště, tak se mějte krásně. A čau, ahoj. Čau, ahoj.